Ale i všichni tady Freecore a já vás zdravím dalšího videa. Tentokrát jsem tady na záskoku Angelky a řeknu vám něco nového o budoucí aktualizaci, která určitě všechny z vás potěší. Jak jistě víte, tak Startable přidal na svoji oficiální stránku a na další sociální sítě příspěvek o tom, že náš základní kůň, náš starý dobrý kamarád, který je s námi už od začátku, dostane nový vzhled základní kuň prošel již dvěmi verzemi a teď už to teda bude třetí, která k nám přijde pravděpodobně nebo určitě 7. listopadu a já se na ní moc těším. Jenom tak pro upozornění, model základní se bude měnit pouze na tom základním koníkovi, nikoli na koních, kteří jsou například teď na trhu, takže pouze ten první kuň, kterého jste si vytvořili na začátku, bude ten, který se změní. Super na tom je, že pokud si ho budete chtít změnit, tak po jeho updateu už konečně bude možnost si ho změnit zadarmo. Pro všechny, i pro Nestaridery, i pro Star Ridery. Myslím si, že tahle aktualizace vypadá moc dobře a když se podíváte na ty koně, tak už konečně vypadají jako koně a mají nějaký ten tvar. A já doufám, že i nové animace budou super a že nebudou jenom nějaká ta kopie ostatních. Pokud se ptáte, proč tato změna právě probíhá, tak je to tím, že Star byl mění spoustu věcí a starý model by nemohl mít nové věci na sobě, takže například pokud přidají čabráky nebo martingely nebo něco podobného, tak na to musí všechno být připraveno, tudíž ty staré modely musí jít ze hry pryč. Já doufám, že se vám tady tohle video krátké informační líbilo a že se těšíte tak jako já. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se třeba u dalšího videa u mě na kanále. Ahoj!